Víme, která bije. Studio Česko. Vládní krize zdá se pro tuto chvíli zažehnána. Tým Petra Nečasa tak i nadále může pokračovat ve svých úsporných opatřeních. Nejsou ale příliš robustní. Nehrozí, že se proškrtáme k ekonomickému půstu? Ano, my musíme mít fiskální disciplínu, máme ji, musíme dostat deficity našich veřejných financí po 3% hrubého domácího produktu, ale k trvale vyrovnaným rozpočtům můžeme dospět pouze tehdy, jestliže naše ekonomika bude růst. K trvale vyrovnaným rozpočtům se nelze pouze proškrtat. Musíme tam skutečně zamontovat i prorůstové prvky. Konstatoval premiér a předseda Občanské demokratické strany Petr Nečas. Jeho slova zahájila dnešní Studio Česko. U jehož sledování vás vítá Ondřej Černý a naším hostem je makroekonom a v 90. letech také jeden z nejpopulárnějších politiků Vladimír Dlouhý. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. V posledních dnech neustále slyšíme o škrtech. Kdy bude lépe? Kdy bude lépe, to je dobrá otázka. Zaprvé ono není zase tak strašně zlé, jak celá ta krize, která vypukla kolem nás, ale dopadla i na nás, jak si možná taky z krátkodobých, bohužel dost hlubokých politických turbulencí a z dalších věcí můžeme myslet. Zaprvé není tak zlé, ale jak už jsem několikrát v poslední době zopakoval, lidé jsou u nás sice schopní, mají na to, aby se zemi dařilo, ale jakoby ztráceli perspektivu. Takže já pořád trvám na tom, že v druhé polovině roku 2012 dojde možná k mírnému evropskému ekonomickému oživení, to znamená i u nás, a v roce 2013 by to mohl být trochu lepší růst, ale bojím se, že lidé na své vlastní kůži to pocítí až v horizontu 3-5 let. Ta predikce je taková, že skutečně Česko by v druhé polovině letošního roku měl pomoct vývoz, ale také se mluví o tom, že vše záleží na tom, jak třeba eurozóna zvládne situaci ve Španělsku, že v momentě, kdyby přišly další turbulence, tak růst ten můžeme okamžitě zapomenout. Tedy nehrozí skutečně to, že jsou zde nějaké projekce, ale ty se nenaplní právě třeba kvůli dění ve Španělsku? No, ono by to vyžadovalo samostatný půlhodinový pořad, abychom se bavili o tom, jak je to se španělskou ekonomikou. Jistě, prostě je to tak, je to otazník, na který neumí nikdo pořádně odpovědět, jestli Španělsko se dostane do podobně hluboké krize jako Řecko. Já si osobně myslím, že do tak hluboké krize ne, ale že to může mít, nebo ekonomická situace v takové zemi, jako je Španělsko, může mít dopad i na ty zdravější země eurozóny, tedy Německo, jim se dále zpomalí růst a tím pádem se zpomalí poptávka po našem exportu. Ale mohu se vyjádřit k těm škrtům? Určitě. Já jsem byl trochu k vládě teď kritický v jednou nebo dvou článcích, abych to chtěl jasně znova vysvětlit. Mně nejde o to, že bych chtěl zpochybňovat to, aby v této zemi byla silná fiskální disciplína. Vždyť to je jedno z největších pozitiv, které máme. Trhy nás vidí dobře a kvalitně, ale ani nechci, aby vláda šla cestou nějakých velkých fiskálních stimulací, protože nevěřím, že by to napomohlo tomu růstu, o kterém hovoříme. Mně jde spíš o to, že bych neškrtal v takových těch oblastech, které jsou důležité z hlediska dlouhodobé konkurenceschopnosti a dlouhodobého růstu. A tady vidím ty dvě, které pořád opakují. Infrastruktura a vzdělání. K tomu se ještě v průběhu pořadu dostaneme, ale kdy tedy, pokud skutečně dojde k tomu oživení a zlepšení ekonomické situace a případně růstu ekonomiky, kdy to pocítí lidé ve svých peněženkách? Protože teď akorát mohou sledovat to, že se krátí nejrůznější dávky, že se bude zpomalovat tempo navyšování penzí. Zatím vidí ty negativní efekty. Mohou počítat s tím, že v momentě, kdy začne růst ekonomika, takže v roce 2013 to pocítí také oni, nebo prostě lépe už bylo. Žili jsme si nad horizontem a teď už prostě přichází reálná situace. Ve všech vyspělých zemích světa, ve Spojených státech, Kanadě, v Evropě, v Japonsku, i když to je trochu složitější, opravdu lépe už bylo mezi lety 2003 až 2007. To bylo to období mimořádně silného hospodářského růstu, kde i u nás, vzpomeňme si, ekonomika, 3,4% v průměru. Byly ale i roky, kdy to bylo mezi 5 a 6%. Takže z tohoto hlediska opravdu lépe již bylo, ale my se můžeme vrátit, my máme potenciál někde přes ty 2%, určitě ne, jak je průměr Evropské unie, ale neslibuji lidem, že to okamžitě uvidí na svých peněženkách už v roce 2003. Vy jste mluvil o tom, že lidé ztrácí víru, tak neměli by třeba i vládní ekonomové z nervu, nebo lidé, kteří jsou součástí nervu, být těmi zvěrozvěsty, kteří říkají, bude lépe, jen tomu musíte věřit, takhle, když myslím, to nedělají politici. Já, kdybych byl politikem, tak se budu snažit mluvit daleko více optimističtěji a budu se snažit vlévat lidem do žil trošku jaksi větší teplo a větší naději, ale
Politici mají na zádech ještě jeden baťoh, kromě toho baťohu reform, který musí udělat. Politici bohužel mají na zádech baťoh skandálu. Nebo já nechci, politici, jako dokonce já bych řekl, to platí o ekonomech, jako jsem já, kteří jsou blízko vládě, to platí o politicích, to platí o podnikatelích. Tady došlo bohužel k tomu, že až příliš velká část národa tohle vidí dohromady prizmatem toho či onoho skandálu, který teď hýbal světem. A ono se, nebo světem u nás, naší zemí, ono, ty reformy jsou nutné, ta fiskální disciplína je nutná. Musíme lidem říct, že by neměli zoufat, že jsme na tom docela dobře, ale že ho teď 2-3 roky o moc lepší to být v průměru nemůže. Ale tohle se dá říkat důvěryhodně jedině tehdy, když lidé přestanou vidět politiku jako něco, co je spojeného s podivnými podnikateli a s podivnými lobbysty. A přičemž v této zemi je také takové velké množství solidních, třeba tvrdých, ale schopných a poctivě pracujících podnikatelů. Máme dokonce i vzadu politiků, kteří jako rádi a dobře pracují, ale ten obraz je mizerný a tak díky tomuto mizernému obrazu se taky hůř vlévá naděje a to se musí změnit. Není možná jen ten obraz, ale také skutečnost, protože když se podíváme na řadu schopných politiků, ekonomů a hlavně podnikatelů, třeba Zbyněk Frolík, tak to jsou lidé, kteří kvůli té situaci odcházejí daňově někam jinam, než je Česká republika, například do Holandska, což je další problém. Je to i tak, že ti podnikatelé, kteří generují čisté peníze, teď to zdůrazňuji, nevěří tomu, že tady bude lépe a proto odcházejí ven? Nebo co je důvodem, že česká ekonomika i tímto způsobem ztrácí spoustu peněz? Já nevím. Já jsem nějaké peníze viděl, samozřejmě nejsem tak úspěšný jako ta jména, třeba jako pan Frolík, který založil jednu z nejúspěšnějších firm u nás a to je člověk, kterého se velmi vážím. Můžeme mít třeba na různé věci, různé názory, ale je to člověk, kterého si všichni musíme velmi vážit. Nicméně já na tu vaši otázku odpovím, tak já jsem možná jako bývalý politik měl pocit, že já prostě do poslední koruny svůj příjem mám zdanit tady v České republice, když tady žiji. Já jsem taky mohl v některých případech třeba si zřídit nějaký malý offshore, něco takového. Nikdy jsem to neudělal. Že kolikrát člověk pracuje pro velkou banku, která také třeba je offshorována, ale když má 30 000 zaměstnanců, tak za to já opravdu nenosím zodpovědnost. Ale všechno to, co jsem si vydělal, tak jsem považoval za, nechci říct, povinnost, to je takové moc nadnesené, ale za přirozené, že to budu registrovat, zdaňovat tady doma. Čili nechtějte po mně konkrétnější odpověď, nepřímo jsem na vaši otázku odpověděl takto. Tak je vědět, že jste politikem byl dlouho, že jste se v politice hodně naučil. Každopádně, když se vrátíme zpátky k těm robustním úsporným opatřením, ke kterým vláda přistoupila, vy říkáte, rozhodně bych v tuto chvíli neškrtal ve dvou oblastech, školství a infrastruktura. To jsou oblasti, kam by měly peníze směřovat i v této špatné ekonomické situaci, ale nejsou skutečně ty kroky vlády až příliš robustní, nemohl být ten polštář přece jenom poněkud, řekněme, nadýchanější, aby nezneklidnil trhy, ale zároveň ekonomika neklesala tak výrazně, jako to vypadá. Česká národní banka to v letošním roce vyčíslila na 4/10 HDP, v loňském roce na 6/10. Já musím říct zase takto. Ono je to docela sofistikovaná a jemná diskuze, protože nikdo neumí ani kvantitativně a už vůbec ne slovy popsat, kde je takový ta nebezpečná hranice třeba těch deficitů nebo toho, jak nás vnímají trhy, za kterou najednou může rychle, a pak to je otázka pár týdnů, důvěra trhu v takovou ekonomiku se... Stačí se podívat někam jinam. Ale a navíc tohle třeba jsme diskutovali v Nervu, já to považuji za přirozené, ono je to interní věc ministerstva financí, které pak za to s tím ministrem v čele nese konečnou odpovědnost. Já jsem rád, že na posledním Nervu jsme se v různém o tom bavili a budeme mít samostatnou diskuzi, doufám, že i s představiteli ministerstva financí a teprve potom asi bych uměl odpovědět trošku více, až ta čísla uvidím. Ale intuitivně si myslím, že my bychom opravdu mohli to snižování deficitu, myslím ten podíl deficitu veřejných financí na HDP trochu zpomalit, aniž by to výrazněji zdražilo financování našeho dluhu a aniž by to výrazněji měnilo v očích investorů postavení a to znamená v konečném důsledku i ten rating české ekonomiky. A kdybychom to vyčíslovali v absolutních číslech, kdybychom se podívali třeba na deficit státního rozpočtu. Vláda ho chce stlačit pod 100 miliard, můžeme si třeba ještě
nějakých pár let dovolit deficity na té úrovni? Nechtějte po mně tato čísla, protože já jsem neviděl ty poslední modelové propočty. Ono tohle všechno souvisí vlastně s jakým deficitem pracujeme, primárním, strukturálním. Tam potom ty odhady závisejí na tom, jaký je odhad potenciálního produktu, znamená toho produktu, který vyrobíme při plném využití kapacit, plné zaměstnanosti, plném využití toho, co máme nainvestováno. A ten v důsledku krize v posledních letech po roce 2008 možná se také snížil, což není zatím v těch modelech úplně obsaženo. A to už je asi docela taková jemnější diskuze, které třeba nezasvěcený divák nebo posluchač nemusí úplně rozumět. Čili počkejme si na to, jestli ministerstvo financí třeba nám nervu dá v tomto směru nějaká čísla a pak se třeba o tom někde pobavme. Já mluvím opravdu hlavně o tom, abych jsme zbytečně nepodvázali to, co je pro tuto ekonomiku nejdůležitější. To znamená něco, co souvisí s tím, z čeho dneska aspoň ten malý, ale nějaký ekonomický růst generujeme. To znamená zpracovatelského průmyslu, který je subdodavatelem hlavně na vývoz, ale i některých podniků u nás doma, které finalizují jako automobilky. Říká Vladimír Dlouhý ve studiu Česko, které můžete sledovat na UPC Express a nebo také poslouchat na Rádiu Česko. Už jsem mluvil o tom, že podle České národní banky ty škrty přinesly v loňském roce, řekněme, zpomalení růstu o 0,6% a v letošním roce o 0,4% hrubého domácího produktu. Podle Jiřího Paroubka, neřazeného poslance z národních socialistů, jsou tato čísla ale ještě vyšší. Když jsem byl českým premiérem, tak Německo rostlo o 1% a u nás byl růst 6-7%. Přitom jsme byli ekonomikou a jsme ekonomikou, která je provázána s německou ekonomikou. Teď těch posledních letech byl růst německé ekonomiky 3,7% a česká ekonomika rostla ani ne polovičním růstem. Kde se stala chyba, že česká ekonomika roste pomalejším tempem než ta německá, přičemž třeba cena práce u nás je výrazně nižší než v Německu? Já si myslím, že to pan Paroubek trochu posouvá do takové roviny, kde neříkáme ty další skutečnosti. Růst zaprvé německé ekonomiky 6% bylo pouze v jednom roce, ale už jsme o tom mluvil, byl to daleko vyšší růst než dneska, dejme to mezi 4 a 6 po několik let za sebou. Ten růst německé ekonomiky v té době nebyl pouze jenom 1%, už někdy po roce 2005 německá ekonomika rostla. Nemám tady teď ta čísla, ale jestli jsme měli rychleji, ale pozor, poslední na to, rok. Ne, protože pan Paroubek správně připomněl, že tady byl ten rozdíl. Proč tenkrát my jsme rostli rychleji a Německo pomaleji a proč teď je to naopak? Tenkrát Německo procházelo reformami, vzpomeňte si ty Harcovy reformy pracovního trhu v Německu v roce 2002-2003. To byla reakce na to, že strukturálně německá ekonomika trochu zamrzla a neměnila se, ono to byl konečný důsledek ještě převzetí bývalé ekonomiky NDR, ekonomiky bývalé NDR a prostě potřebovala tyto reformy dělat. Ty reformy se okamžitě neprojeví, ty se vždycky projeví s nějakým časovým posunem a obvykle krátkodobě, a to bude případ i našich reform, mohou mít dokonce i brzdící charakter. Je tam nejdřív nějaký propad a potom to zrychlení. To bylo v Německu kolem roku 2005 a proto ovšem teď Německo roste rychleji než my. Na druhé straně, my jsme čistě exportně orientovaná ekonomika, na nás dopadla celková hospodářská krize a navíc to Německo, pozor, když mluví pan Paroubek o těch číslech, tak je to loňský rok nebo 2010. Německo na rok 2012 má růst podle některých odhadů nižší než 1%, 0,6, 0,7. Takže i Německo prudce zpomaluje v roce 2012. To je bohužel, že... Na druhou stranu modlíme se, aby Německo rostlo alespoň tak. Samozřejmě. Inkasujeme dvě krize. První tu globální, finanční a následnou ekonomickou, která s Evropou až tak nesouvisela po roce 2008. A když jsme se zpamatovali kolem roku 2010, tak jsme inkasovali novou, čistě evropskou krizi, která je daná problémy eurozóny. A ty zase zpomalujou nejenom ty problematické ekonomiky na jihu Evropy, ale všechny, včetně té naší. Zatím mluvíme tedy o tom, jak se srovnává Německo a také Česko s tou krizí, ale když se podíváme na deficit, tak ten nominální v České republice se snižuje. Ale jak v tomto pořadu mluvil další člen Národní ekonomické rady vlády Petr Zahradník, tak problém není v nominálním, ale ve strukturálním deficitu českého rozpočtu.
pokud se nemýlím, tak podle toho strukturálního, a to je velmi předběžné, protože jeho výpočet trvá nějakou dobu, se stále pohybujeme někde mezi 4,5-5% HDP a to je větší zátěž. Už jsme mluvili o tom, že v tuto chvíli bychom neměli škrtat, co se týče infrastruktury a školství, ale neukazuje i to, o čem mluví Petr Zahradník, že je ještě stále prostor na škrtání, protože jen když se podíváme na absolutní číslo, tak státní rozpočet České republiky v tuto chvíli je vyšší než v době před krizí, než v době vlád Jiřího Paroubka. Dvě věci. Za prvé, už jsem to trochu nakousl a to je ta subtilnější diskuze. On to Petr také říkal, že ten propočet toho strukturálního deficitu trvá déle a on je dán na modelových odhadech toho potenciálního produktu. A já už jsem to nakousl, já se bojím, že my musíme přehodnotit i kde je ten potenciální produkt, protože jestliže už jsme 3 roky po roce 2008, nebo 4 roky skoro po tom září 2008. Od té doby se neustále zpomalují investice, to znamená nainvestováno, naakumulováno kapitálu máme méně, než se předpokládalo v těch předcházejících modelech. To znamená, že i ten celkový potenciální produkt je nižší, což ovšem může také potom měnit ta čísla toho strukturálního deficitu, ale přiznávám, že toto vysvětlit krátce je složité. To je první věc a připomeňte mi vaši otázku. Já jsem k tomu měl ještě jeden bod. Ten absolutní objem státního rozpočtu je tak nezbytný i v tuto chvíli, když je vyšší než v dobách před krizí, které byly růstově 3,5%. Já souhlasím s váma v tomto, že v jiných oblastech, nebo ono dokonce i v té infrastruktuře a vzdělání, o kterém mluvím, to není tak jednoduché. Obecně bych rozhodně třeba podporoval další pokračování výstavby dálniční sítě. Ale určitě uvnitř toho musíme bojovat proti těm zbytečným ztrátám, které souvisely patrně ne z vždy, a teď jsem velmi diplomatický a jemný, správně probíhajícími veřejnými soutěžemi. Tak řekněme si to natvrdo, cena dálnice v Česku je výrazně dražší než v Německu, což je paradox. Kontrolou na vynaložených nákladů, tak řekněme, že to ještě natvrději, asi se tam kradlo občas u toho. Jo. To je druhá věc. A přesto si myslím, přes všechny tyhle problémy, já jsem velký příznivec tunelu Blanka v Praze, protože žil jsem 22 let na Veletržní ulici v Praze a kdo tam 22 let žil a vychovával tam dvě malé děti, tak si dovede představit, jak se té části Prahy tím tunelem Blanka. Ale asi nejste příznivcem za tu cenu, kterou Praha zaplatí. Teď už pro boha, ať se dodělá, ale opravdu ta cena, která stála a všechny ty skandály kolik to stálo a všechny ty skandály s tím spojené, to je něco hanebného. Čili já to dávám jako příklad, že si přeji, aby se ta infrastruktura, i tato dálniční, tato velká, těžká, některými skupinami různých aktivistů kritizovaná, já si velmi přeji, aby ta výstavba pokračovala, ale za nějakých transparentních podmínek, kde se dá ušetřit. Čili já když říkám, dávejme více peněz na infrastrukturu, to neznamená, že bych nechtěl, aby současně tam byl daleko tvrdší tlak. Vy jste ve své předchozí odpovědi použil také kouzelné zázračné slovíčko investice. Do České republiky se jich v poslední době až tolik nehrne, kde je problém. Takhle, on se nehrne nikam, kromě Polska. To je pravda, ale kromě Polska, vždycky se díváme na ty lepší roky, které byly. A když jsem investice problém je daný jaksi obecně krizovým obdobím. A máme šanci navázat na ty předkrizové roky? Máme šanci získat máme, třeba něco z těch 190 miliard, co chtějí v tomto regionu investovat Číňané? Tak čínské investice, zase nezakrýváme to, zbytečně demonizujeme Čínu z politického hlediska. Já jako říkám, a já si vůbec nemyslím, že Česká republika by měla mít místo někde jinde než v Evropské unii. Ale říkám, demonizujeme Rusko, demonizujeme Čínu. Dokonce zase někdo rád demonizuje Evropskou unii z opačné polohy. A jakákoliv tahle demonizace politická prostě škodí biznisu. Dokonce i když budeme příliš ťouchat do té Evropské unie, tak nám to taky bude škodit. Rozumím, ale jsme Čína pro Číně nezajímavé. Čína je, myslím si, že ano, ale Číňané jsou opravdu země a já teď jsem byl na velké konferenci v Tokiu, kde byli špičkoví čínští ekonomové, opravdu takoví, kteří tam všichni mají nějaký pokyn, jak mají mluvit, ale tenhle mluvil opravdu velmi otevřeně, ale u nich je prostě problém, že oni mají určité politické limity a ty oni nepřekonají, i kdyby pro ně bylo výhodnější investovat více k nám do České republiky. Oni věřím, že se jim investovat půjdou, ale vždycky budeme v jejich očích země, která nebude na prvním místě. Bohužel.
Na Rádiu Česko posloucháte a také na UPC Express sledujete Studio Česko dnes s makroekonomem Vladimírem Dlouhým. Mluvili jsme o stimulech, o investicích, teď se zaměřme na ty vládní stimuly, protože premiér Petr Nečas říká, teď už musíme ekonomiku stimulovat. Chce znovu rozjet program Zelená úsporám nebo zavést fond rizikového kapitálu. Případně chce také zavést nižší daně pro firmy spolupracující s vysokými školami. Je to cesta správným směrem, nebo vy jako zastánce, respektive možná odpůrce spíš těchto stimulů z vládního sektoru? Tak to vidíte. Já jsem dokonce si poslechl to vystoupení pana premiéra v sobotu, já jsem poslouchal v neděli na YouTube právě, nebo myslím, ne, přes webovou stránku ODS, on hovořil na jakési konferenci ODS v Českých Budějovicích. Já jsem si celý ten projekt těch 23 minut poslechl, manželka se vyděsila, co to vychází za hlas z mé pracovny. Vy jste to živě komentoval při sledování? Ne, ale přece není zvyklá, že premiéru hlas 23 minut hovoří z mé pracovny. A myslím si, že to byl zajímavý projev, myslím si, že byl politicky správný, že v tomto okamžiku, kdy lidé cítí problémy související s těmi škrty, je nutno začít mluvit i o tom růstu. A já teďko nechci komentovat, protože on hovořil o mnoha věcech. Většina z nich vycházela z materiálu, který také projednal NERV a vlastně na základě projednání a přípravy v NERVu, i když přiznávám, já jsem tam třeba pracoval na fiskálním pravidle nebo na vztazích k Evropské unii, na tomhle jsem tolik já nepracoval. Ale to jsou vůzovká skutečně drobné, co třeba větší rána typu Temelína, dostavby Temelína. Já k tomu se rád dostanu. Já zaprvé nejsem příznivec takových těch obecně fiskálních výdajů na, dejme honem víc, na dálnice, protože to krátkodobě nastartuje ekonomika. Já mluvím o dálnicích, protože to je faktor dlouhodobého růstu. Já nevěřím na nějaký ten keynesiánský multiplikátor, o němž jsem přesvědčen, že je v naší ekonomice velmi nízký. Proto jsem byl proti šrotovnému a myslím, že velmi, velmi správně. Pak jsou tady taková konkrétní prorůstová opatření, z nich některá jako fond rizikového kapitálu nebo větší kapitalizace České exportní banky, která již se udělala, nebo všechno, co nějakým způsobem napomůže rozjezd podnikání malých a středních podniků. Nevím s těmi daňovými úlevy, ale to ať řeknou větší odborníci. To ano, možná, že mezi těmi 30-40 programy byl nějaký, kde já bych byl rezervovanější, ale obecně si myslím, že jak politicky, tak věcně je to správně. To jsou, řekněme, menší programy. Temelín je každá takováto obrovská stavba, která, já jsem se trochu kriticky vyjádřil k tomu připravovanému tendru, že nemám pocit, že dávám moc šancí českým podnikům. No hlavně nejste sám, vidí to tak i čeští strojaři. Ale pokud by dávala větší šanci českým podnikům, tak samozřejmě každá taková velká stavba má efekt, ale pozor, to není efekt, abych tak řekl, reagující na krátké cyklické výkyvy, to není efekt pro krizi, to je opravdu efekt dlouhodobý. Ale nehrozí, že pokud se rozpadne systém emisních povolenek, tak posléze jaderná energetika už nebude tak konkurenceschopná jako v současnosti? Takhle, vůbec konkurenceschopnost jaderné energetiky je otevřeně řečeno třeba i ve světle diskuzí o břidlicovém plynu a zase to je moderní heslo, které ještě musí projít velkým testem. Vůbec problém kolem financování výstavby jaderné energetiky je nad tím velký otazník, ale pořád si myslím právě proto, že jsme země s naakumulovanými znalostmi v této oblasti, tak pořád si myslím, že to je něco, co máme velmi, velmi sledovat. Čas říká ústy svých manažerů, že by do toho šel i bez vládních záruk. Podle vás měl by do toho skutečně jít, i pokud ty záruky nedostane? Neumím, neznám tak dobře ty čísla, navíc jsou to velmi dlouhodobé odhady, ale podle mě spíš ČES by měl se spojit s tím, kdo bude vybrán jako ten dodavatel a měl by společně vybírat subdodavatele, tak jak byli Francouz, Levác, Slováci nebo Číňané. Tak to bylo dnešní Studio Česko a naším hostem byl makroekonom a také člen Národní ekonomické rady vlády a poradce společnosti Goldman Sachs Vladimír Dlouhý. Děkujeme a někdy příště opět na viděnou. Děkuji za pozvání, nashledanou. Na viděnou na vlnách UPC. A na viděnou na UPC. Nebo také naslyšenou ve vysílání Rádia Česko se opět těší Ondřej Černý. Studio Česko.